Ahoj, přátelé, já vás vítám a to tentokrát u návodu, jak vložit češtinu do hry profesionálního farmáře. Takže jdeme na to. Vy už jste si vlastně stáhli češtinu, já už jsem si ji rozbalil. Tady mám rozbalenou po pravé straně nahoře a tady po levé mám cestu. Tam, kam to budeme kopírovat. Takže vy si tam dejte cestu, kde máte Steam, Camon, Catline Crops, Asset, Import, Base a String. Tak, a semhle nakopírujeme tyto dvě složky, to je Game a Strings. Takže vy si normálně takhle označíte ten Game a Strings, dáte kopírovat a sem dáte jenom vložit. A já to dělat nebudu, já už to mám, ale vám to jenom ukáže, že to chcete přepsat, dáte přepsat a je to. Tak, to by bylo všechno a my teďka jdeme zapnout hru Profesionální farmář. Tak a teďka zapneme hru Profesionální farmář. Půjdete takhle do menu, tak jsme v menu a teďka stiskneme klávesu konzoly. To je taková ta vlnovka pod escapem většinou. Takže stiskneme klávesu vlnovky. Jste na konzoli. To jsme chtěli přesně tohleto. Teďka budete takhle dolů až na toto ozubené kolečko a dáte import CSV string table odklikneme. A teďka hnedka první služku, co tady máte, necháte, s ničím nehejbete, dáte Open. To až budete mít, tak se opět vrátíte na ozubené kolečko, dáte to stejné, co jsme dali teďka, to import CSV string table. A tentokrát to jenom přepnete na string CSV a opět dáte Open. Tak, to by bylo všechno. Vyjedete escapem z nastavení, ale je možný, že vám to teďka hnedka ta čeština nepůjde. Takže vy vyjedete ze hry, dáte ukončit, opět nastartujete hru Profesionální farmář a bum a měli byste tam mít normálně češtinu a hnedka vás to přivítá, staň se farmářem. Tohle by mělo být úplně všechno a návod by měl být celkem jednoduchý. Měli byste to zvládnout, si myslím. A přeju vám hodně štěstí. A myslím, že tak si asi hru užijete o dost líp. Tak jo, to by bylo asi všechno. Mějte se a hodně štěstí. Ahoj.